Dobré odpoledne všem. Děkuji za představení. Děkuji teda všem, kteří sem vážili cestu. Já teď přemýšlím, kam půjdu, aby to na mě nesvítilo. Jo, takhle to je dobrý. Tak. Já bych si s vámi dneska měl povídat o tom, jak boostnout svůj sportovní výkon. Tak pojďme na to. Nejprve, než vůbec začneme, tak asi bych se měl trošku sám představit, abyste vlastně věděli, kdo tady k vám mluví. Já teda pracuji jako lékař na Ústavu lékařské mikrobiologie, kde se taky věnuju výuce mediků, tedy studentů druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy. A ve svém postgraduálním studiu se věnuju teda mikrobiomu u chronických střevních onemocnění a společně teda ještě se svými kamarády a kolegy jsme pro ty mediky napsali i takovou krátkou, ale poměrně přehlednou učebnici. A proč tady k vám vlastně dneska budu mluvit, protože to s tím, jak asi jako uznáte, úplně nesouvisí s tou sportovní výživou, protože jsem se vždycky už poměrně dlouho zabýval výživou stran to, abych si nějakým způsobem pomohl ve svém vlastním sportování, protože už nějakou dobu se snažím teda běhat delší tratě, tak jsem se přichomítl i k zakládání české pobočky této organizace Physician Association for Nutrition, která se snaží šířit jakousi osvětu o rostlinné stravě a jejím efektu na zdraví člověka. A právě díky podpoře této organizace tady dnes s vámi budu povídat a na závěr vám o ní ještě něco řeknu a poprosím vás třeba o pomoc s šířením právě této osvěty. No a teď už pojďme vlastně k tomu, co je tématem té dnešní přednášky a proč předpokládám většina z vás sem vážila cestu. Co je vůbec ten největší ultimátní vegan booster? Všichni jste určitě očekávání toho, co vám tady dneska budu chtít říct. A ten největší vegan booster je se držet základních pravidel, která vám říká odborná literatura. A ty jsem si dovolil rozdělit na tři takové složky. První, co je opravdu hodně důležitý čistě jenom pro vegany. Potom, co je pro ně důležitý trošku víc, než pro tu, řekněme, konvenčně se stravující populaci. A třetí, co by měli řešit i nevegani, ale možná třeba nevíte, že veganům to pomáhá o něco málo víc než těm neveganům. Nejprve, když jsme se bavili o tom, že bychom se měli držet pravidel té odborné literatury, tak trošku nudy na začátek, jenom abych, protože si nedovolím si odpustit tu pedagogickou vložku. Celá medicína se dnes řídí takzvanou pyramidou důkazů, která vychází z konceptu takzvané evidence-based medicíny, kde máte úplně ve spod pouze názory odborníků a nějaké série případů. Kdybych vám to měl přirovnat k něčemu, co možná znáte z, řekněme, toho běžného života, je to něco na úrovni game changers, tedy nějaký sérii příběhů, který říkají, že to asi jako funguje. Což je jako je zajímavý, nicméně není to důkaz, který je moc vysoko, jak ukazuje i ta pyramida důkazů. To, co je v pyramidě důkazů nejvíc a nejvýš, jsou systematická review. A právě jednomu takovému, které je pouze zatím jenom 6 let staré, se budeme dnes věnovat a z toho vlastně budou vycházet ty hlavní doporučení, o kterých se tady budeme bavit. Než se do toho vůbec pustíme, do těch základních doporučení, nedovolím se tady odpustit jedno důležité pravidlo, které platí pro všechny, jak se stravují, tedy napříč všemi. Já se teda omezím na veganství jako čistě teď jenom ve vztahu k té výživě, tedy napříč všemi výživovými filozofiemi, a to je jíst skutečné potraviny. Protože to, že je něco vegan, ještě neznamená, že to je nutně zdravý, což předpokládám, že asi většina z vás ví, ale dovolím si to prostě ještě jako připomenout. Nicméně to, že zase je něco nezdravý, neznamená, že vás to nutně zabije. Tak zase není potřeba se držet nějak militantně toho, že si budete odepírat všechny sušenky, protože vám to mohlo nějak uškodit vašemu zdraví.
Tak, teď co je teda opravdu skutečně důležitý pro vegany. Jsou to tři věci. Kalorická denzita, karence mikronutrientů a deficit omega-3 mastní kyselin. To jsou věci, na které si veganští sportovci musí dávat extrémní pozor. Začneme tedy tou kalorickou denzitou, tedy řekněme bohatostí kalorií na gram toho přijímaného jídla. Obecně platí, že vegani prostě mívají nižší kalorický příjem. A to zpravidla proto, že většina těch potravin, které jedí v porovnání se s tím konvenčním příjmem, je bohatší na vlákninu, která trošku snižuje vstřebávání těch živin, tedy je tam jakoby větší bulk, tedy objem té stravy, nicméně ten výtěžek z toho energeticky je prostě o něco nižší. V případě, že ten strava je nedostatečná na energii, tedy čistě, když se omezíme opravdu jenom na ty samotné kalorie, tak je tam bohužel vyšší riziko jak nemocnosti, ztráty svalové hmoty, tak je tam i nedostatečná adaptace na trénink, protože trénink není nic jiného, že vlastně vědomě namáháte, to bylo na mě? Ne, dobře. Že vědomě namáháte svaly, které vlastně se zase znovu obnovují a reparují právě v té regenerační fázi. A v případě, že jim nedáte dostatek substrátů v podobě energie na to, aby se zregenerovali, tak samozřejmě ten trénink je úplně k ničemu. Tak tomu je potřeba zabránit tím, že do své stravy zapojíte těch kalorií víc. Jinými slovy, je prostě potřeba, pokud jste sportovec na čistě rostlinné stravě, v porovnání s tím konvenčně se stravujícím jíst o něco víc, protože ta kalorická denzita té rostlinné stravy je prostě o něco nižší. To znamená, procentuálně je to asi o 20% více toho objemu, než byste si dali té konvenční, nebo než prostě jí ten konvenčně se stravující, protože to zpravidla udělá ten efekt té vlákniny, která sice zvětší objem, může tam být i třeba větší množství vody, nejenom, nemusí být, že jo, jenom ta samotná vláknina, je tedy potřeba jíst o něco víc. A nejlepší způsob, jak přidat do vaší stravy více kalorií, je samozřejmě v podobě tuku, ale v podobě zdravých tuků, to znamená nezalívat si všechno oleji, ale přidat si do své stravy zdroje těch takzvaných zdravých tuků, jako jsou zpravidla ořechy, semínka, eventuálně avokádo, a já to nechci moc říkat nahlas, protože to je vždycky první, co vám všichni vpálí, že vlastně kvůli veganům, že jo, trpí životní prostředí, protože sem lítají ty avokáda přes celý svět. Takže to říkat takhle nahlas nebudu, ale samozřejmě, když dáte jednou za čas avokádo, tak tím asi životní prostředí tolik trpět nebude. Takže důležitý je jíst dost, pro který je velkým problémem se najíst najednou ve větším množství, tak samozřejmě se dá jíst prostě trochu víc, to znamená zařadit si nějakou svačinu. A je ten, na tom sportovním výkonu je to skutečně znát, protože pokud to se sportem myslíte vážně, což předpokládám, že většina z vás, kdo sem přišli, tak asi myslí, protože jinak by vás to asi nezajímalo, takže byste se nevážili tu cestu, tak pro ten sportovní výkon je potřeba mít dostatek energie před jeho konáním a po tom, co ten sportovní výkon absolvuje, aby se právě zahájila ta dostatečná regenerace. To, jestli má smysl nebo nemá smysl trénovat nalačno, bych s dovolením nechal do případné diskuze, aby jsme nezabředli někam, kam v tuhle chvíli nechci, protože bychom ztratili celkovou linku. Takže bacha na to. Jednoduché sdělení z tohohle slajdu je, že prostě jako veganský sportovec musíte jíst o něco víc, cca o 20%, než, myslím toho objemu, než ten konvenčně se stravující člověk. Další věc, co asi znáte, a už jste to slyšeli mnohokrát, a je to už prostě nuda, ale bohužel prostě to, čeho můžete mít nedostatek, je prostě vitamin B12. Je to opravdu nudný, všichni to určitě znáte. Já tady skočím jenom k tomu, že všichni asi tušíte, proč potřebujete vitamin B12. Potřebujete ho proto, aby se správně vyvíjela centrální nervová soustava, krvetvorba, ale aby se i vytvářely jednak DNA, ale hlavně právě ty proteiny. Vitamin B12 je proto naprosto esenciální pro vás jako sportovce. Problém je, že vy ho sice přijímáte,
nějaký množství. Spousta potravin uvádí, že tam prostě má tu denní doporučenou dávku, ale pozor na to, že ta jeho vstřebatelnost je mizerná, je naprosto mizerná. To znamená, že se z pravidla vstřebá asi jenom 1% z toho, co vy přijmete. Proto je potřeba ho přijímat mnohem větší dávky, z pravidla těch asi 500 až 1000 gramů, kdy z toho 1%, který se skutečně vstřebá, to potom tvoří nějakých těch 5 až 10 gramů z té jedné dávky, plus se k tomu vždycky dá připočít asi 1,5 mikrogramu, který se vstřebá pasivní difúzí. V kombinaci s tím potom můžete dosáhnout na nějakých těch 6 gramů za den. Ale pokud si prostě vezmete tabletu, která tam píše, že má 10 gramů vitamínu B12, tak z toho skoro nic nedostanete. Pokud samozřejmě, ale si tu tabletu nedáte třeba 4x denně, kdy zajistíte, že z každé ty tablety získáte 1,5 mikrogramu. Jo? Tak to jsou dva způsoby. Ale ruku na srdce, kdo si bude myslet na to, že si má 4x denně vzít jednu tabletu. Proto je zpravidla jednodušší si vzít jedno, to nedělám reklamu, to je čistě prostě jenom, protože jsem to zrovna měl doma, tak mě to napadlo, vzít nějakou tabletu, která má tuhle mnohem vyšší dávku. Takže na to pozor. Pak další věc, další prostě věc je to, že některé potraviny se snaží mít ten claim toho, že jsou přirozeným zdrojem vitamínu B12. Typicky se hovoří o sladkovodních řasách, jako jsou spirulína a chlorela. Bacha na to, že to tak není. Spirulína a chlorela obsahují něco jako analoga vitamínu B12, to znamená, že ano, oni jsou jim hodně podobní, ano, oni se naváží na ty receptory v tenkém střevě, ale problém je ten, že tam se naváží na receptor a tím to končí. Nedojde k tomu aktivnímu ději, kdy ten vitamin B12 vstoupí do buňky a koná tam to, co má konat. Takže je to sice hezký, že vy si vezmete spirulínu, má určitě spoustu efektů pozitivních, nicméně není to rozhodně zdroj vitaminu B12. Bohužel je to smutný, ale musíme si přiznat, že prostě vitamin B12 nezískáme jinak, než z toho, že si prostě lupnete tabletku jednou denně. Takže to je věc, která se rozhodně vyplatí suplementovat, jinak si vystavujete určitýmu riziku jeho deficitu, který se může projevit právě i na vašem sportovním výkonu, protože nebude docházet ke dostatečné syntéze těch proteinů, tedy toho, čeho chcete dosílit po každém tréninku. Takže spirulina je fajn, ale ne jako zdroj vitamínu B12. Pak, další věc, kterou možná spousta z vás dlouho nikdy nevnímala a která vám hrozí jako nedostatek, je vitamín B2, který je naprosto zásadní pro potřebu energie, tedy v těch metabolických dějích, jako kofaktor spousty reakcí, je právě vitamín B2, který... Na který vegani často chybí, protože já nevím, jak to máte vy, ale ve své bublině, ale kolik z vašich kamarádů si stěžuje na takovýhle příznaky, popraskaný rty, a nebo třeba únavu, o tom libidu zase to bych nechal do diskuze. A únavu, jako když jste sportovci, tak asi nechcete být unavený. Jo? Vy chcete mít energii, chcete prostě mít ten drive a chcete i navíc ukázat ostatním, že ono to takhle jde i na téhle stravě. Jo. Takže vitamin B12 je jako velmi dobrá věc, kterou je potřeba nepodceňovat. Pro nás naprosto skvělá věc je to, že ho získáte v lahůdkovým droždí. A navíc, pro ty z vás, kteří jako správní sportovci řeší ty bílkoviny, je to 50% protein. Co za věc je 50% bílkovina? Samozřejmě, abyste získali absolutně z toho nějaký relevantní gramy těch bílkovin do toho svýho denního příjmu, tak byste museli sníst tak půl pytlíčku za den, což zase jako asi se vám nebude chtít. Nicméně drobně to navýšit tím pravidelným užíváním určitě dává smysl. Takže lahůdkový droždí je naprosto jako věc, kterou každý veganský sportovec potřebuje mít doma. Jo? Takže jsou to zdraví tuky,
Je to B12 a je to lahutkový droždí. Další věc, bez které se neobejdete, jako vegani obecně, a už rozhodně ne, jako sportovci, protože zase, znovu opakuju, ten sportovec má mnohem vyšší nároky energetický a o to víc potřebuje proto, o to svoje, kdybyste se představili, jako že jste auto, který potřebuje jako jezdit trošku rychlejš na nějakým závodních okruzích, tak musí trošku lidi po něj pečovat. Jo? To znamená, že omega-3 mastní kyseliny jsou naprosto zásadní věc, kterou v té garáži musíte mít, abyste se o sebe dokázali starat. Jeho nedostatek, to bude zajímat hlavně muže, může negativně ovlivnit hladiny testosteronu. A jak je známo, testosteron je zase věc, teda je hormon, který napomáhá té adekvátní regeneraci. Tudíž je potřeba dbát i na dostatečný příjem omega-3 mastných kyselin. Troška opakování chemie, se omlouvám, já si to toho pedagoga v sobě nezapřu. My můžeme, abyste vlastně tušili, proč se jim říká omega-3 mastné kyseliny, pro ty z vás, kteří to třeba jako nikdy neslyšeli. My rozlišujeme, řekněme, tři základní skupiny mastní kyselin, a to podle toho, zda a případně kde mají dvojnou vazbu ve svém uhlíkovém řetězci. Pokud ji nemají, jsou to nasycené mastné kyseliny. To znamená, že každý ten vodík je spokojený, že si prostě může šáhnout čtyřma vazbama na něco kolem sebe, kdežto tady ten uhlík tvoří dvojnou vazbu. To znamená, že potom mluvíme o tom, že už je nenasycený. Mono znamená, že tam je jenom jedna dvojná vazba. No a ty polynenasycené mastní kyseliny těch dvojných vazeb mají víc. A podle toho, jak daleko je od posledního uhlíku, tak mluvíme o omega-3 a omega-6 mastných kyselinách. Zní to jako blbost, která jako není podstatná, ale je zpravidla platí to v té biologii, že takovýhle drobný změny pro ten organismus mají naprosto zásadní dopad. Jo? Takže jenom blbý dvojný vazby v tom uhlíkovém řetězci na tom můžou mít takovýhle dopad. No asi jste už slyšeli o tom, že existují nějaký omega-3 a omega-6 mastní kyseliny. Tak jenom mi dovolte zase krátký intro k tomu. Ty omega-3 mastní kyseliny jsou ty, které znáte jako ty dobrý, které jsou prostě ty zdraví, prospěšní. A samozřejmě jejich hlavní zdroj jsou co? Mořský ryby přece, to slyšíte všude, že musíte jíst ty mořský ryby. A kde si myslíte, že asi ty mořský ryby získávají ty omega-3 mastní kyseliny? No jasně, oni získávají tím, že něco jedí, že jo, v tom moři, to znamená z mořských řas. To je ten primární zdroj omega-3 mastné kyselin, který jako správný sportovec musíte mít ve stravě, protože ty omega-3 mastní kyseliny mají spoustu pozitiv pro vás jako sportovce, a to hlavně ten, že jsou protizánětliví. To znamená, že veškeré ty procesy, které probíhají po tom vašem tréninku a můžete s nimi, co si budeme povídat, i trošku uškodit, tak vlastně dokážete hezky vyladit tím, že budete přijímat dostatečné množství omega-3 mastných kyselin. Tak. Vy jste tady zmiňovali, že jejím zdrojem jsou mořský řasy. Proč nikdo z vás nezmínil lněný, konopný, nebo chia semínka, nebo vlašáky, nebo řepkový olej, když ty se přece taky uvádí jako ten skvělý zdroj omega-3 mastných kyselin. Schválně, kdo z vás se snaží jíst na pravidelné bázi něco z tohodle, tedy z těch semínek nebo vlašáků, jako zdroj omega-3 mastných kyselin? Jasně, pochopitelně, protože to dává smysl. No jo, jenže ten poměr těch omega-6, který jako řekněme, shrneme jednoduše, že jsou ty zlí, protože jsou prozánětliví a prostrážliví a tak dále, i když vy je trošku taky potřebujete, ale nesmíte jich mít moc, on ten poměr měl být ideálně 1:1. Jo? Aby to bylo jako všechno jako v balancu. Jenže tady ty zdroje, o kterých jsme tady bavili a který všichni přijímáte jako zdroje omega-3 mastných kyselin, nemají jako 1:1. Blížejí se tomu nejvíc.
blížejí se tomu nejvíc, ze všech rostlinných zdrojů se tomu blížejí nejvíc. To je pravda. Takže jsou jakoby jenom nejmín špatný. Ale jediný, co dokáže vykompenzovat, to vaše nadměrný příjem těch omega-6 mastných kyselin, který jsou zastoupený ve všech ořeších, který jíte, a kterých asi jíte hodně, protože kdo z vás tady na denní bázi burákový máslo? Nevěřím. No dobře. Nevěřím. Podle mě jich bude víc, vás bude víc. Jo. Tak ten příjem těch omega-6 mastné kyseliny je obrovský a vy ho potřebujete něčím jako vypufrovat. No a na to potřebujete mít ten čistý zdroj omega-3 mastné kyselin. Jak jako sportovci, tam o to víc, tak i jako teda normální lidi v vozovkách teda. Takže bacha na to. Navíc další problém všech těch zdrojů, kromě samotných omega-3 mastných kyselin, tedy těch hotových, tedy těch EPA a DHA, je ten, že ty lněný, konopný, chia semínka a vlašáky jsou v podstatě jenom prekurzory těchto těch finálních podob těch omega-3 mastných kyselin. Jenže aby se z prekurzoru stal ten definitivní produkt v podobě tady těch dvou kyselin, těch, co my označujeme jako omega-3 mastní kyseliny, potřebujete tenhle ten enzym. Tenhle enzym funguje tak, že zpracuje, co mu přijde a čeho je víc. Jo? Prostě který auta mu přijedou do garáže, tak prostě s tím se bude věnovat. Jenže vám do té garáže jezdí mnohem víc těch omega-6 mastných kyselin, které jsou zastoupeny ve všech ořeších, které přijímáte. I v tom řepkovém oleji jsou prostě mnohem víc. Takže on prostě bude primárně zpracovávat ty omega-6 mastní kyseliny. A pak mu zbyde tak možná dobrých 10-20% toho úsilí na to, aby přepracoval veškeré ty vaše vlašáky, chia semínka a lněný semínka, který vy tak dobrý víře přijímáte jako zdroj omega-3 mastné kyselin. Takže závěr tohodle je, že vy jako sportovci potřebujete o to víc dbát na to, abyste měli dostatečný příjem těch omega-3 mastné kyselin, tedy asi těch 800 až 1000 miligramů těch EPA a DHA denně, tedy je naprosto esenciální suplementovat ty omega-3 mastní kyseliny v podobě teda těch mořských řas. Možná, to zase, to není žádná reklama, to jsem prostě náhodně vygooglil nějaký omega-3 mastní kyseliny a jejich produkty. Fakt mě nikdo neplatí, to jsem měl říct jako disclaimer na začátku hned. Vy často vidíte takovýhle produkty, že tam jsou, hlavně, že to je vegan a green a eco a že to je omega 3, 6 a 9. A to je vám úplně k ničemu. To si můžete dát z rozvořechů. Tam máte taky omega 3, 6 a 9. Vy potřebujete ale samotný omega 3, abyste vypufrovali tě množství omega 6, který jako běžně přijímáte. Takže jedině čistý zdroj omega 3 mastný kyselin. Tak, to bylo to, co je pro vegany naprosto zásadní. Teď, co je trochu víc důležitý a možná si myslíte, že třeba ani ne, že to nemusíte řešit. Proteiny. Jasně, klasická otázka, kde bereš proteiny, že jo, a všichni řeknou, jedí třeba luštěniny. Je to správně nebo není správně? Na to si zkusíme společně odpovědět. Samozřejmě, kde neplnohodnotnost rostlinných bílkovin je bullshit. To už jako jste asi slyšeli, pokud se o trošku o tu sportovní výživu zajímáte. Pokud ne, tak věřte tomu, že to je bullshit. A já vám pak se pokusím říct proč. Dřív totiž, nebo možná se tomu vezmeme rovnou, dřív totiž platila taková teze, Rubnerova zákona limitních aminokyselin, že pokud máte nějaké jídlo a chcete, aby tam byla ta bílkovina kompletní, musíte tam mít všechny aminokyseliny nad nějakým, řekněme, prahem. Což rostlinní zdroje bílkovin až na pár světlých výjimek, jako je třeba soja, nemají. Proto se jako tvrdilo, že musíte vždycky kombinovat ty zdroje, jakože rejži s luštěninou třeba. Jo? No, to není pravda. To tělo není tak blbý a vytváří si něco jako aminokyselinový půl a tedy úplně stačí, když to přijímáte tak nějak během dne. Takže si klidně můžete dát samotnou rejži k obědu a samotný fazole třeba k večeři a je to v pohodě. To je ten vyvrácení té blbosti. Nicméně je pravda, že tvorba svalů z těch rostlinných bílkovin je trošku horší. Tady se testovali
To jsem si převzal teda z knížky tady pánu Šindláře a Rubíka. Nicméně vychází to z publikované studie, kterou jsem si pročetl, protože jsem tomu nevěřil a ono to opravdu tak vychází. Syrovátkový protein je ve sportovní výživě jako je zlatý standard. Jo, všichni prostě, kdo chtějí prostě mít svaly, že jo, tak musí mít whey protein doma a sypat to do sebe k snídani, obědu i večeři. Protože ono je pravda, že ta využitelnost toho syrovátkového proteinu je skutečně nejlepší. A jakkoliv nakombinujete možný zdroje rostlinných bílkovin, nikdy se nedostanete na takovou efektivitu, jako u toho syrovátkového proteinu. Takže ta vstřebatelnost je horší, ale to se dá velmi zjednodušeně potlačit tím, že se budete držet toho prvního pravidla, o kterém jsme se tady bavili, tedy, že je potřeba jíst prostě víc. Stačí tedy navýšit cca o 20% ten příjem těch bílkovin, jak z těch přirozených zdrojů, nebo toho proteinu a dostanete se na podobnou úroveň, jako teda je ta syrovátka. To znamená toho, kolik z toho vstřebáte v absolutní míře. Což je nakonec stejně to nejdůležitější. Vám ani nejde o to, jestli to je tak efektivní nebo ne. Prostě si to musíte dát víc. Ano, možná vás to bude na gram proteinu stát možná trochu víc korun. Ale předpokládám, že pokud jste sportovci, tak jste asi ochotní za to něco si připlatit. Takže to asi nebude ten hlavní limitující faktor. Takže skutečně to nepodceňujte. A teď k tomu, jak jsme se bavili o těch luštěninách. Bacha na to, že luštěniny jsou hlavně sacharidy. Já vím, že tam je trošku víc bílkovin než v jiných rostlinných zdrojích, ale pořád jsou to hlavně sacharidy. Zase bacha na to, že ořechy jsou zase hlavně tuky. Já vím, že peanut butter se zdá jako super věc na to si tím vylepšit snídaní. Ono to je pravda. Ale bacha na to, že když opravdu si půjdete na tu čistou bílkovinu pro nějakou třeba absolutní tvorbu těch svalů, teď mluvím hlavně k těm, kteří to jako fakt chtějí mít co nejvíc toho tý lean muscle mass, tak to už musíte trošku řešit. Tady máte pár rostlinných potravin, které jsou seřazené podle obsahu bílkovin. Je tam spousta luštěnin, ale podívejte se, jako, kde jsou. Jo? Soja je na tom fajn, ale jako fazole nic moc. Jo? To, jako... to znamená, tohle pro vás není zdroj bílkovin. Je to super, jsou to super věci. Já vůbec neříkám, abyste to najedli. Jeste luštěnin, tam spousta vlákniny, které podporuje vaše střevní mikroby. Jo? Spousta jiných látek, který benefituje nejenom vaše střevo, ale i váš organismus jako takovej. Je tam trošku bílkovin, to je to super, ale bacha na to, že pokud vám jde jako hlavně o to, není to prostě hlavní zdroj bílkovin. Jo? Váš hlavní zdroj bílkovin by vždycky mělo být tofu nebo tempeh, dýňový a slunečnicový semínka. No a když fakt jako hodně sportujete, tak prostě se asi bez toho protein powderu neobejdete. Jo, na to opravdu bacha. Tady pro srovnání, jednoduchá tabulka. Dýňový semínko, konopný semínko, to je trošku drahý, takže vlastně nakonec to vychází v českých podmínkách, jsou dýňový a slunečnicový semínko skoro v podstatě nejlepší zdroj bílkovin. Jasně, že semínka mají trochu tuků, ale nemají zdaleka tolik, jako to mají ty ořechy. Takže prostě pokud chcete mít nějaký jako protein snack vždycky po ruce, jsou dýňový a slunečnicový semínka ty nejvíc cost benefit věci, které můžete mít. A navíc v porovnání s protein powderem mají ještě nějaký jako mikronutrienty navíc. Jo? Takže za mě jako prostě vždycky to go věc jsou tyhle ty dvě věci. Mělní semínko je super, ale co si budem, ono musí mít namletý, aby mělo nějaký jako efekt. A jako mít sebou prášek s měným semínkem, který se budete sypat nejde, protože se akorát zakuckáte, pak to zaspirujete a pak pojedete na pohotovost. Takže to není dobrý. Nasypat si to do jídla OK, ale zase jako po ruce to tak jako nic moc. Tofu tempeh, to je jasný, bez toho asi všichni znají, bez toho se prostě člověk neobejde. Luštěniny, říkám, jsou super, jo, až do 10%, když to uvaříte, dobrý, ale pokud chcete si opravdu prostě po fitku dát nějaké jako bílkovinové jídlo, tak když si dáte fazole z rejží, tak si tam asi ještě tomu hoďte tempeh nahoru. Nebo si na to nasypte semínka. A jak vidíte, ono v porovnání s těma věcma, které konvenčně se
stravující sportovci používají. Ty rostliny jako pro ty to nejsou špatně. Jasně, zase počítejte s tím, že ta efektivita vstřebávání bude tak 80% v porovnání s tímhle. Takže prostě spíš berte luště, jako některé luštěniny jako něco jako tvaroh. Jakože jo, dobrý, ale jsou prostě mnohem lepší věci na to, když chcete mít co nejvíc bílkovin. Tak, další věc je zinek. Zinek potřebujete pro spoustu věcí, chlapi to budou asi znát hlavně, protože jo, že potřebují zinek pro dostatečnou tvorbu testosteronu, vlasy, obecně všechny kožní deriváty, jako jsou nehty. A je to věc, kterou vegani často trpí, protože zdroje zinku jsou převážně v té živočišné stravě. Nicméně, pokud máte rádi ovesnou kaši k snídani a pokud se budete držet toho, co jsem vám před chvilkou radil, tedy pokud budete jíst slunečnicový semínka, tak jste se zinkem skoro v pohodě. Jo? Tedy zase je zbytečný si kupovat nějaký multivitamín, kde prostě je mimo všechno ostatní ještě zinek. Teď trošku odbočím, protože existuje spousta takovýchhle multivitaminů, který nabízejí, že vám zajistí v jedné tabletě všechno. Železo, zinek, vitamin B1, 2, 3, 4, 5, 10. U těch vitaminů B je to asi v pohodě. Vitamin C je taky v pohodě. Ale bacha na ty minerály, protože ty často kompetují se sebou navzájem o to místo vstřebávání. To znamená, že pokud budete mít multiminerál nebo multivitamin s železem a zinkem právě, tak bacha na to, že se to spolu fajtí. To znamená, oni železo a zinek využívají podobný transportér, nebo stejný transportéry a takovýmhle multivitaminem si akorát zhoršujete vstřebávání jednoho nebo druhého, takže to není vůbec jako efektivní. Vždycky je lepší, když chcete opravdu něco suplementovat, mít to solo. Jak tu B12, tak tu omega-3 mastnou kyselinu. A tak třeba ten zinek. Ale jak říkám, zrovna s těma minerálama to je asi není úplně potřeba. Železo. Jasně, všichni, že jo, tak všichni znáte, že prostě každý vegan si zažije jednou denně tu anemickou krizi, protože nejí maso, že jo. Netrpí. Vegani opravdu netrpí více na anémii. Na anémii trpí ti, kteří všechny své potraviny zapíjí zeleným čajem. Napadá vás možná jedna taková... Jeden národ, který je tím známý, že jsou trošku víc bledší než ostatní. Napadá vás někdo? Východoaziati. Východoaziati jsou zpravidla bledší. A moje domněnka je, že to je právě proto, že přijímají tolik takové množství zelených čajů právě v kombinaci s tou potravou. To jsem ale odbočil a chtěl jsem vám to říct až na závěr. To, co jsem říkal předtím, bylo to s tím masem, že všichni musí jíst maso proto, aby měli dostatečné množství železa. Ono ale je pravda, že ta vstřebatelnost toho železa, které je v té rostlinné stravě, to takzvaného nehemového, protože to hemové železo je to v té živočišní stravě, je horší. Ale bacha na to, že i v mase je převaha toho nehemového železa. To znamená, že i na stránkách, která pomáhá pacientům s hemochromatózou, což je onemocnění, kde dochází k akumulaci toho železa v organismu, takže ty pacienti si musí dát velkýho majzla na to, kolik přijímají železa, takže ty jsou jako na tom opačně než většina ostatních. Tak se přímo uvádí, že ten zbytek toho železa, který je obsažený v mase, je 55 až 60% je nehemovýho původu. Tedy prostě naprostá většina toho železa v mase je nehemovýho původu. Jo? Takže a tam bude někdo mlátit do hlavy, že musíte jíst maso kvůli železu, tak mu řeknete, no ale víc než půlka z toho je stejně vstřebatelná, jako já, to všechno, co jim já. Jo? Tak je to není úplně dobrý argument. Jo? Samozřejmě najdete to i na spoustě jiných článků, ale ono to je jakoby známej, možná překvapivě pro mě, ale i pro vás, známý fakt, a on se tím jako už moc studií nezabývá, protože to prostě se jako ví. Tak. Další věc je to, že ano, vegani můžou, tím, že nejí maso, mají trošku menší příjem v některých případech, ale oni jsou to líp adaptovaní a ten vstřebávací mechanismus v tenkém střevě dokáže lépe rezorbovat to menší množství. Tak je zase věc, která nás úplně netrápí. No a co jsem tady už zmiňoval, je pozor na to pití kávy a čaje. Protože
pití kávy a čaje snižuje vstřebávání železa. Stejně, a to poměrně významně, jo. Kafe asi skoro 50% všeho, co přijmete, takže rozhodně si železo nezapijete kafem. Je lepší si to dávat nalačno, ideálně s něčím, co obsahuje vitamin C, který to podporuje, ale pokud máte dobrý suplement s železem, tak ten suplement většinou vitamin C obsahuje, protože se to prostě ví. A nebo si ho zapijete pomerančovým džusem nebo vymačkanou šťávu z pomerančů, je to v pohodě. Ale bacha na to, že kafe 50% a čaj asi 79%, takže to je úplně na prd si dávat, jako zapíjet železo čajem. Navíc, jak už jsem zmiňoval, nadbytek zinku, ale i jiných minerálů, to je to, jak jsem mluvil o tom vstřebávání, negativně ovlivňuje to vstřebávání toho železa. Takže to je úplně na prd. Jakýkoliv multivitamin, typicky centrum od A až po železo, je úplně k ničemu. Krom toho, že budete mít drahou moč poměrně, je to úplně k ničemu. Vždycky, když potřebujete doplnit nějaký jednotlivý nutrient, tak je samozřejmě potřeba jíst, zase zvracíme k tomu, co jsem říkal na začátku, jíst všeho dost a jíst toho hodně, to tělo už to nějak třeba. A pokud opravdu máte problém, že trpíte třeba opravdu chudokrevností, je potřeba suplementovat něco, co železa obsahuje dost. Takže jak říkám, už jsem říkal několika, jeste hodně, abyste toho hodně taky vstřebali. A jeste hodně potravin, který mají toho železa trošku víc než jiný. A jasně, nějak vypadlo to zakroužkování. Tak ty, co jsou tady hlavně označený. A zase takový velmi dobrý zdroj železa jsou právě luštěniny. A takový velmi praktický zdroj železa, který můžete mít vždycky v kapse, jsou právě ty dýňový semínka třeba. Takže tohle je fakt jako věc, která se vždycky hodí mít sebou. Tak. Blížíme se do závěrečné fáze přednášky. Jsou tady pak ještě tři věci, které jsou důležité i pro nevegany, ale možná nevíte, jak moc z nich můžou benefitovat i vegani. Prvním z nich je kreatin. Jasně, všichni možná jste slyšeli o kreatinu a každý si prostě představí prostě nabušenýho blbce z posilovny, že jo? Který to do sebe buší, aby prostě měl nabouchaný svaly. To je pravda, tomu to pomůže, protože kreatin slouží jako zdroj ty úplně ultimátní nejrychlejší energie. Ještě rychlejší než cukr pro ten pracující sval. Takže prostě pro sprintera na 100 metrů nebo člověka, co zvedá na benči, je to naprosto zásadní zdroj energie. Pomáhá nárůstu svalové hmoty. Zvyšuje kostní denzitu. To už je taková věc, která se jako hodí všem. Hlavně sportovcům, kort běžcům, který neustále namáhají tu kostní tránčinu těma dopadama. Že jo? A je pravda, že vegani trpí nedostatkem v těch svalech, protože jediným přirozeným zdrojem kreatinu jsou živočišní produkty a konkrétně maso, z čehož vlastně trošku pochází, to je karnozín, to není kreatin, to nepochází ten název, ale trpí jim hlavně vegani v zpracujících svalech. Proto je dobrý ho suplementovat pro zvýšení silové výkonnosti. A navíc se ukazuje, že jak je to dobrý zdroj té rychlé energie, že je to i kognitivní booster. Tak je to jeden z těch jako ultimátních boosterů, který se vám hodí pro váš sportovní, ale i jako kognitivní výkon. A co si budem? Při sportu je to, aby vám fungoval mozek, naprosto zásadní. Za sebe můžu říct, že při maratonském závodě je to hodně důležitý boj s hlavou na konci. Protože pochopitelně všichni lidi jsou prostě defaultně nastavený jako líní bytosti. To znamená, že se jim nechce nic dělat. A když už jako, když půjdete v nějaký deprivaci, třeba po službě ještě jako, tak si půjdeš zacvičit, tak se vlastně nebude chtít. Ale mít správně fungující kognici je i pro sportovní výkon naprosto zásadní. Takže všem doporučuju v nějakých dávkovacích intervalech, to znamená vždycky třeba brát ho, vždycky ten kreatin nějakou dobu, třeba po měsíci, pak zase si dát nějaký washout. Max 5 gramů denně, což z pravidla vychází nějakou tu odměrku, kterou do toho dostanete, tak si ho přidávajte do té své stravy. A berte ho před i pod výkonu. No, tady jsem chtěl ukázat, jak to studie, která ukazovala, jak si ty, co jsou na kreatinu, vedou v porovnání s těmi, kdo jsou na placebo. Vidíte prostě, že tady je to skóre, který dosahovali, tady prostě ta doba, kterou to brali, takže když prostě je to 18 týdnů, to je něco přes 4 měsíce, tak by ta dlouhodobá suplementace prostě vedla k tomu, že performovali líp ty, co ho brali v těch letech testech. Takže určitě worth to try kreatin. Zase,
ta značka, to je naprosto random, jo, žádný sponzor. Tak, beta-alanin, zase to je další věc, kterou nedostanete z rostlinní stravy a je naprosto esenciální pro výkon, který trvá do 240 vteřin. To znamená typicky třeba veslování, sprint na 400 metrů třeba, to jsou 800, běh na 800 metrů, což jsou podle mě jedny z nejhorších atletických disciplín, protože to prostě bolí od začátku do konce a trvá to docela dlouho na to, aby to takhle bolelo. Jo? Veslování, to je úplně nejhorší disciplína. Pokud znáte triatlonistu Petra Vabrouška, který zvládl několik prostě naprosto extrémních Ironmanů, ještě jako extrémnější než je samotný Ironman, běžel třeba maraton na Antarktidě i na Arktidě, tak ten říká, on to byl jako veslář, a že skif na 2 kilometry, což může být tak možná časově jako 15 stovka, ale asi delší, to je jedno. Tak říkal, že to je naprosto, a trvá to řekněme prostě v rámci minut, jo, ten výkon. Takže to je prostě nejhorší, co kdy zažil jako v životě. Jo? Že klidně radši poběží 3 maratony za sebou, než aby prostě jel ten skif. A právě k tomu, abyste vám líp zvládali tady ty nároční stavy, tak je dobrý suplementovat beta-alanin, který neutralizuje to pH pracující svaly, takže se takový tak nepřekyselej tady při tom rychlém výkonu, oddeluje tu únavu a navíc má antioxidační účinek. Vyplatí se to brát, ale jako poměrně na poslední chvíli před tím tréninkem, to znamená do těch 15 až 30 minut, to znamená, jako než se jdete nějak rozcvičit, bacha na to, že běžným nežádoucím účinkem toho beta-alaninu jsou takzvané parestézie. Lidsky řečeno, máte prostě mravenčení, to znamená spousta, že jo, lidí z fitka, co chodí, jak si vezmou ten svůj, teď mi padlo to slovo, pre-workout, děkuju, pre-workout, nakopávač, že jo, kde je prostě spousta věcí, včetně toho beta-alaninu, a oni prostě, jak začne cítit to mravenčení, tak prostě vědí, že teď jako můžou na to. Jo, bacha na to. Já jsem se přiznám, že jsem to nevěděl, když jsi vyzkoušel a říkal jsem si, ježiš, co jsem to udělal, jako jo, tak jenom bacha na to, nesmí to být asi moc a pokud vám to vadí, někdo to vnímá negativně, tak to se vyplatí si to hodně naředit a prostě vypít to jako naředění a pak to ten negativní dopad nemá. Tak, teď nějaký, řekněme, přirozenější booster než chemie v kreatinu a v beta-alaninu jsou nitráty, jako je červená řepa a rukola. Jsou analgetický, jako je zázvor, čili nebo višně, a antiinflamatorní, tedy protizánětlivý, jako je kurkuma. Pojďme si je probrat jednotlivě. Vytrvalostním booster, naprosto ultimátním vytrvalostním boosterem, osvědčeným z vlastní zkušenosti, je červená řepa. Šťáva z červené řepy vypitá 3 až 4 hodiny před fyzickým výkonem, výrazně zlepšuje ten výkon, a to proto, to vysvětlím za chvilku, a to proto, že zvyšuje vazodilataci na periferii, ale ne tak, jako aby to vedlo k oběhovému šoku, ale tak, že se vám lépe prokrvují ty pracující svaly, což vede k tomu, že samozřejmě se líp zásobí kyslíkem, který potřebujete, a líp se odplaví to, řekněme, zjednodušuje ten odpad, který tam jako při tom vzniká. Bacha na to, že když nejste adaptovaný na příjem červený řepy a ty její šťávy, tak to může mít nežádoucí gastrointestinální účinky. Takže vyzkoušejte si to postupně. A že to, jak vaše stolice, tak vaše moč bude trochu zabarvená podle toho, tak se toho nelekněte. Jo, to není krev, to je červená řepa. A pro ty z vás, kteří nevěří rostlinám a přirozený pestrý stravě, tak existuje ještě citrulín, který má podobný efekt a stačí ho vypít asi hodinu před výkonem a je to jenom trochu kyselý. Takže taky možnost. Taky to funguje. Protizánětlivý boostery, o tom jsme už mluvili, o omega-3 mastné kyseliny. Zase naprosto zásadní věc pro sportovce a není nic jednoduššího, než si do všeho a téměř kdykoliv a hlavně po výkonu přidávat kombinaci kurkumy a trochu pepře. A pepře prostě proto, že ten v játrech blokuje rozklad toho kurkumínu, tím pádem prodlužuje a tím pádem i zvyšuje ten jeho efekt. Jo? Takže ideální jídlo samozřejmě po tréninku je nějaký curry, protože tam to má jako defaultně a pokud chcete vylepšit svůj post-workout shake, tak není nic jednoduššího, než tam přidat trošku toho žlutého s trochu pepře. Doporučuji se rovnou smíchat dohromady, ať to pak nemusíte vždycky předávat jedno po druhém, je to oprus potom. Tak,
Pak něco, co by se vám taky mohl hodit, a to je energetický booster před výkonem, protože jak zase možná budou z nás spíš vytrvalci, mezi kterýma se jako traduje, že nejlepší věc před maratonem je si vzít paralén, protože vás to pak tolik nebude bolet. No, to je pravda, funguje to. Ale pokud zase vás ta chemie moc nebaví a radši jste pro něco přírodního, tak velmi dobře funguje chili a zázvor, ale zase bacha na gastrointestinální nežádoucí účinky. Jo? Je dobrý si to předtím vyzkoušet, aby vás to nevedlo paradoxně k tomu, že vás to sice nebude bolet, ale pak vás bude bolet v cíli, že jste kvůli tomu museli strávit 5 minut na záchodě dohromady. Jo? Tak jenom bacha na to množství. Ale chili a zázvor fungují velmi dobře. Po výkonu jsou to překvapivě višně, kterýma si můžete velmi dobře a všechny další jako plody, jako třeba bodůvky, kterýma si můžete zvýšit, teda vylepšit ten svůj post-workout shake zase. A samozřejmě po výkonu jsou naprosto esenciální sacharidy. Pro low carbisty, sorry, ale prostě tak to je. Opravdu adekvátní příjem sacharidů po tréninku výrazně snižuje to vnímání bolesti vzniklý tou fyzickou námahou. Jo? Tak je takovýhle ilustrativní foto, takovýhle hezký si to nedělám. Tak to funguje taky. A vědí o tom i na všech různých webech, který se tomu věnují, že prostě je jako višně svých oblíbený to, co si hodit do svého post-workout shakeu. Nebojte se carbs, protože carbs jsou nejlepší přítel sportovce. Těch silových určitě, u těch vytrvalostních, o tom se můžeme pobavit, tam to nemusí být tak jasný, ale pokud chcete opravdu dobře sportovat, tak musíte hodně jíst a musíte, bohužel, pro některý z vás to nechtějí možná slyšet, ale musíte jíst i hodně carbs. Takže asi takhle, když vám někdo řekne, jako, že přece nemůžete jíst tolik sacharidů, tak si vždycky vzpomeňte na tohle. Tak, kdybych měl shrnout svoje povídání, ultimátní poučka podle mě je, jeste všeho dost. A tohle jsou možná věci, které jste, nevím, jestli všichni třeba tolik znali a užívali, tak je třeba zkuste trošku víc zařadit. To znamená, z těch chemických věcí určitě kreatin, určitě se nespolíhat na přirozený zdroje omega-3 mastnej kyselin, určitě mít vždycky po kapsách semínka, a to hlavně dýňový a slunečnicový. Bacha na to, že lušteniny jsou naprosto super, já mám lušteniny strašně rád, ale jako občas asi ne, no občas, skoro po každý je dobrý si k ním přidat tofu nebo tempeh. No a vyzkoušejte trošku víc využívat kurkumu nebo třeba ty višně právě. To, co musím říct určitě, je, aby vždycky, když slyšíte nějaký claim, jakože spirulína je prostě ultimátní zdroj B12 nebo nějakou podobnou kravinu, vždycky si to ověřte, prosím vás. Není nic jednoduššího, než to prostě fakt vygooglit a projet si vždycky, podívat se na to, že to třeba někdo říká jinak. A podívat se, jestli na tom něco třeba nebude. A úplně nejjednodušší je si vždycky otevřít PubMed, což je databáze biomedicínských článků, jestli o tom náhodou někdo něco nepíše. A když už o tom někdo píše, tak bacha na to, že i dneska existují blbosti na PubMedu, není jich moc, tak vždycky podívejte, co to je za žurnál. Jo, když to prostě je nějaký, když to zní hodně divně, jakože to je prostě moc dlouhý název, a tak to je zpravidla podezřelý. No a úplně nejvíc ultimátní rada je, hlavně se mějte rádi a bavte se tím, co děláte, protože to, když to není, tak vám to okamžitě přináší stres, který je tím nejhorším proti regeneraci těch svalů po výkonu, tedy to ultimátní, o co se snažíte, když vlastně sportujete. Tak, to nechám když tak do diskuze. A poslední věc, co bych ještě chtěl zmínit, kdyby vás to, co jsme tady říkali, vám to jako dávalo smysl a chtěli jste nám pomoct, tak my budeme jedině rádi, protože nás je v panu málo. A samozřejmě, krom toho, že nás to baví, takhle máme i nějakou svoji normální práci, tedy se musíme taky občas věnovat. Takže čím víc lidí nás je, tak tím je to snadnější, protože si můžeme delegovat jednotlivý drobní úkoly a pak se to jako někam posouvá. Tak, to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Tak, má někdo nějaké dotazy? Ještě bychom tak nějaký stihneme.
Máme spoustu času. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, tady to bylo hodně o sportu, ale i tady zazněla věc o střevní mikrofóře nebo mikrobiomu. A chtěl bych se zeptat, má vlastně veganská strava na tohoto nějaký vliv? Na ten střevní mikrobiom, na tu mikroflóru? No, lepší termín je mikrobiom, nebo mikrobiota. Ten rozdíl je v tom, že mikrobiom mluví spíš o té genetické informaci, když to mikrobiota o těch živých mikroorganismech. Mikroflora je termín, který se využíval dřív a už se nevyužívá, protože to naznačuje, že by to byly nějaké kytičky, víc než jako, že skutečně živý mikroorganismy. To je jenom, pardon, zase pedagogický rozumím, bias. Rozumím. Co se týče toho, jestli to má nebo nemá vliv, může to mít pozitivní vliv, pokud je ta rostlinná strava zajištěná primárně z těch kvalitních potravin. To znamená, pokud jsou tam hodně luštěniny, zeleniny, ovoce a celozrnných obilovin, tedy zdrojů vlákniny, který vlastně slouží jako zdroj potravy pro ten střevní mikrobiom, hodně zjednodušeně, který pak produkuje nějaké látky, konkrétně mastní kyseliny s krátkým řetězcem, který podporují funkci toho tenkýho, teda toho tlustého střeva a jeho soudržnost, tak ano, tak to má pozitivní efekt. Ale buďme fair, pokud budete konvenčně stravující člověk, který ale jí obrovský kvanta prostě těchto potravin, ale prostě občas si dá něco jiného, tak to bude mít stejný efekt. Jo? Důležitý pro váš střevní mikrobiom je nejdůležitější mít během týdne 30 různých druhů rostlinných potravin. Ta diverzita rostlinných potravin v nějaký rozumný jako, míře, tím myslím objemu, aby jako tam byl nějaký objem, aby to prostě jako nebylo, že si kousnete do mrkve a tím to počítáte, aby jste jistně celou, tak to je to nejvíc, co můžete pro ten svůj mikrobiom udělat. Takže ano, vegani v porovnání s průměrně se stravujícím člověkem to budou mít trošku blíž. Jo? Ale není to jako ultimátní cesta. Pokud budete žít na hranolkách s kečupem, Oreo sušenkách a já nevím, Coca-Cole, tak je to z definice vegan, ale není to dobrý pro mikrobiom. Díky. Jo, prosím. Já jsem slyšela, že když člověk bude brát doplňky se zinkem, že pak tělo se odnaučí ten zinek přijímat ze stravy, tak mě zajímalo, jestli je to pravda. To nevím, to jsem neslyšel. Nevím, co o tom říká PubMed. Přijde mi to divný. Asi, já nevím, to mi přijde divný. Dobře, díky. Kde jste to slyšela? No, to je, jeden kamarád měl e-shop se suplementama, končil a jako střelil mi levně prostě nějaký zinek a druhý kamarád u toho byl a řekl mi tohleto. Takže já jsem si koupila tu lahvičku, ale nikdy jsem to nepozřela, protože jsem měla strach, že teda... Mně to přijde jako blbost, ale nevím, neví to někdo jiný třeba? Neslyšel to někdo? Já nevím, je to přijde jako divný teda. Okay. Asi obecně bych si jako, co se týče suplementů těch minerálů, byl hodně opatrný, protože jako si hodně zahrávat jako s jejich nadbytečným příjmem, který má taky jako velmi nežádoucí účinky. Jo. Takže asi jako pokud nevidíte na sobě jako jasný deficit, nebo si třeba laboratorně nezměříte, což ale u těch minerálů je někdy obtížný, tak bych to asi jako nedělal. Konkrétně u zinku, tam je to docela problém. Já ještě mám jeden dotaz. Ano. Já jsem zachytil, a už je to delší dobu, nějakou studii, která vztahovala vlastně množství přijímutého hemového železa v potravě s rakovinou slinivky. Kde jsi to viděl? Narazil jsem na to někde, bylo to něco, bylo to jako nějaký odborný článek, ale že prostě vznikla nějaká studie, kde prostě srovnávali jakoby příjem toho a dospěli prostě k tomu, že existuje nějaký vztah. Samozřejmě nevím, jako jestli to prostě bylo... Tak, to bych si asi musel přečíst. Jasně. Jako, obecně jako ty karcinomy slinivky jsou velmi závažní onemocnění s velmi špatnou prognózou, které jsou asociované s poměrně nějakým jako nezdravým životním stylem, z pravidla teda alkoholismem. Jako je pravda, že ten nadbytečný příjem hemového železa je často spojovaný jako s velmi oxidativním potenciálem. Je teda asi jako možný, že to dává jako smysl svým způsobem, ale zatím nevím, musel bych si to přečíst a neslyšel jsem o tom konkrétně. Vím, že jako nadbytečný příjem
masa, jakožto toho zdroje, toho hemového železa, ale jako méně než půlka, že jo, hem, ale tak dobře, je spojovaný s karcinomama tlustého střeva hlavně. Jo, to jo. A jako nedivil by se, kdyby to byla pravda, jo, ale víc nevím. Sorry. Jo, jasně. Díky. Já bych se rád zeptal, jestli se dá stravou nějak ovlivnit regenerace z úrazů typu, nevím, zvrtnutý kotník, pomožené koleno, zlomená ruka, tak dále. Asi bych se snažil jíst minimum pro zánětlivých potravin a maximum proti zánětlivých potravin. To znamená, určitě bych dával bych bacha na syna, to byste měl omega trojky třeba, ale jako jasně, víte co, vy to tím ovlivníte, tou stravou, a je takový šolíchání, jako, jo, je to takový, jako, že to pohladíte, jo, ale vy to potřebujete jako fakt, jako fest, abyste tomu pomohl, tak musíte dělat něco přímo v tom, když máte třeba ty šlachy nebo vazy, tak za prvý odpočinek, jo, pak nějaká, můžete to mazat třeba jako proti zánětlivou mastí. To je mnohem efektivnější. Léky, které budete brát. Ta strava je super, jo, pro to celkové fungování. Trochu tomu pomůžete, ale prostě jako tím to nespravíte jenom. Jenom tím to prostě nespravíte. Jako je to bohužel, to je prostě komplexnější. Jako no. Ale jako jo, já teda to jako dělám stejně, když mám nějaký takovýhle úraz, tak se jako na to víc trochu dbám, jako, než třeba jako jindy. Právě na příjem běh omega trojek. A hlavně asi bych nepil, jako alkohol myslím, a nejedl bych moc junk tou dobou, protože to tomu jako to ten organismus zbytečně vyčerpá, o to, aby se soustředil na to, že tam má ten zánět třeba. Děkuju. Takový, jako, já mám to taková jednoduchá odpověď, jako no, ale... Pardon, já vám to hnedka dám. A dobrý den, já jsem se chtěla dobrý zeptat, a když jsme se bavili o těch suplementech, takže třeba to železo a ten zinek, tak je asi lepší nedávat třeba ty doplňky jako současně, ale mít tam nějaký... Jako no, nějaký washout, já nevím, třeba hodinka, dvě minimálně. Jsou ještě nějaké suplementy, u kterých to takhle platí, jako že by se neměly dávat jako současně? Co vás napadá? Tak třeba zase bych nebral Dčko na lačno, že je potřeba ho brát s jídlem. Mm-hmm. To platí obecně pro všechno, co se vstřebává v tucích. Ale pozor, pokud je to Dčko v tuku už rovnou, jak dělá třeba Viridian, že to máš v oličku. No to já nevím, jaký to je jako Dčko, no, tak záleží. To je jenom u Dčka, který je jakoby bez tuku, ale už se vyrábí. No to říkám, pokud je tuku, tak samozřejmě, tak to je v tom, co jsem jako říkal. To ne, tak to je, má Pavla pravdu, to je dobrý se jako zkontrolovat. To mě jako tak jako napadlo jediný, jako no. Železo většinou dobrý brát na lačno, jak jsem zmiňoval. Jako jo, s tím to nekombinovat, nebo... No, a s hořčíkem tuším a se zinkem. Ještě by se nemělo kombinovat železo. Možná mě Pavle doplní? Tato... No, já mám jenom dotaz. Ano. Chci si zeptat na BCAčka, jestli je vůbec k něčemu dobrý je brát, nebo jestli stačí třeba ten kreatin. Někde jsem četla, že BCAčko je spíš dobrý jako pro... kardio, nebo jako pro lidi, co obecně spíš dělají kardio a kreatin spíš zase pro lidi, co chodí do gymu, no. Když se vezmeme pohledem evidence-based medicíny, tak kreatin je jedna z mála věcí, které fakt fungují ve sportovní medicíně a myslím si, že je dobrý pro všechny sportovce i nesportovce teda, pro sportovce je o trochu víc. U BCAček, klidně, pokud tady někdo ví něco jiného, tak jako pojďme se o tom diskutovat, ale co já vím, tak se jako neprokázalo, že mělo nějaký jako velký efekt. Kde mají efekt, je právě ten vytrvalostní sport, když je chcete přijímat během výkonu. Protože vy, abyste jako zabránili tomu velkému poškozování těch svalů během toho a tím vlastně i té únavě, tak je mnohem lepší přijímat samotné aminokyseliny, což jsou třeba právě i ty BCAA. Jo. Takže jako takhle. Pokud vám to funguje, že používáte jako po tréninku, tak je asi používejte, neuškodíte si tím, ale jako nemá to nějaký extra benefit navíc. Ale jakoby v tom tréninku to docela funguje. Já jsem to párkrát vyzkoušel, samozřejmě to je prostě jako nic to neříká, že jo, vyzkoušel jsem to třikrát, prostě jsem si šel nějaký dlouhý běh, dal jsem si to prostě do svýho drinku sebou a přišlo mi, že to ke konci bylo docela dobrý, jako no, ale to je, jo. Píše se to i v odborné literatuře, pokud se nepletu. A teď vám to nedokážu říct, kde jsem to čet, ale mám pocit, že jsem to někde čet, že právě tady zrovna to dává smysl. Ale myslím si, že by fungovaly jako obecně aminokyseliny, ale ty BCAčka to přece jenom mají trošku lepší asi efekt.
Takže kardio vlastně jako jo. Já si můžu k těm BCAčkám, tak no. To v podstatě jako hrozně dlouho se to tradovalo, že to jako základní jako suplementace. No, to je blbost. Samozřejmě studie, na každou studii je studie, ale teďka vlastně nejnovější nějaký studie tak odhalují, že to je vlastně jako jeden z největších podvodů ty BCAčka. No víte, jako, podle mě největší, já můžu si dovolit oponovat, dopověď se to, pardon. Jo, a že vlastně fakt jako věci, které fungují, tak jsou prostě kreatin, to je prostě no, jasně, nejprozkoumanější látka. Že jo? A sacharidy. A spánek. Jo, prostě to je asi úplně jako já jsem spánek schválně nezmiňoval, no, ale... Veškerých jako výkonů. Protože vzhledem ke své profesi nejsem ten, kdo by jako šel příkladem, ale ano, samozřejmě spánek je naprosto. To je i pro to zranění, mimochodem, jako jedna z nejlepších věcí, co můžete udělat se jako vyspat. Ale údajně teďka se fakt dělali nějaké studie a že ty BCAčka, že fakt jako... No, já tomu věřím v tom post-workoutovém režimu, jako, jo, ale jakoby v tom vytrvalostním během toho výkonu. Si myslím, že to jako by mohlo mít místo, ale jako říkám, víc jsem to jako neskoumal. Ale já jsem měl říct ještě jednu věc, co je podle mě úplně největší podvod, je L-karnitin. To je úplně k ničemu. Prosím vás, pokud se někdo někdy použil L-karnitin, to je úplně k ničemu. Nejenom, že ono to jakoby by mohlo fungovat, problém je, že tam do těch mitochondrií, kde to má fungovat, se to vůbec nedostane, nebo ta, respektive vůbec, myslím, jako méně než asi 3%. Že to je úplně nejvíc vyhozený peníze jako na hubnutí. Pokud chcete hubnout, tak prostě jako nejeste tolik jenom. Ale jako L-karnitin je opravdu jsou vyhozený peníze. Tak, ještě nějaký dotaz? Já možná zkusím hodit těch dotazů víc třeba, takhle najednou. No. Zaprvé jsem chtěl na cholin, který... jo, no, ne, jasně. Jenom se chci zeptat na to, něco jsem k tomu slyšel. A pak bych možná měl takový obecný dotaz, proč vlastně jako veganská strava jako prokazuje, že má prostě spoustu benefitů pro člověka, jako pro živočicha. Mm-hmm. Proč se vlastně nesetkám s tím, že prostě přijdu doktorovi a on mi řekne, jako, no, jako vám by pomohlo prostě přestat jíst tady mrtvoly. No, a místo toho se mi dozvím, jo, mám tady pro super nový prášky, chcete hrst? To je velmi komplexní otázka. Já začnu tou poslední, protože se pamatuju vždycky to poslední, no pak se budu ptát, co byla ta předtím. To je dobrá otázka. Odpověď asi zní ta, že většina... Abych se trochu zastal svých kolegů, oni ty poznatky o výživě a jejím efektu na zdraví jsou strašně dynamický. A než se dostane něco do učení, tak to prostě trvá. To, co my se učíme na vysokých školách, tak to má třeba sklus tak do 5 let, jo, než se jako fakt jako zjistí, že to opravdu funguje, někdy do 10. Na středních školách je to spíš tak jako 20 a 30 a tak dále. A na základkách o tom nemluvě. Nicméně, to jako nás neobhajuje, my se musíme jako pořád vzdělávat, jako to je pravda. Asi problém je to taková určitá konzervativnost, která je v medicíně, kterou ale jako já jako chápu váš pohled, já když jsem byl studentem, tak jsem taky viděl prostě takhle jednoduše, proč to prostě sakra nejde takhle rychle, ale ono vždycky jako musíte koukat jako o roh dál ještě, nebo prostě jako co se může stát, jako protože vy jste na to takovým zodpovědný. Vy když jako řeknete, tak to dělejte, a pak se něco stane, tak to je fakt na vás. Protože to už je ta, víte, jak v těch podcastech říká, že prostě to není rada zdravotníka, že to je vlastně vaše chyba potom. Když vy jste ten doktor a řeknete to, tak to opravdu je na vás. Jo? Takže prostě on je to jako těžký říct, když to potom pořád nerozumíte té výživě, protože vám to bohužel ve škole nikdo pořádně neřekl. Tak se bojíte dát takový doporučení, tak radši řeknete, že takhle ne, než aby se to riskoval. Jo? Tak je samozřejmě ultimátní řešení jako všeho a všech problémů naší společnosti jsou ve škole a tom, co se učíme. Jo? Takže trošku porozumění pro studenty medicíny, o což se právě pan jako snaží, mimo jiný, by samozřejmě prospělo. Ne proto, aby se to jako promovalo, že to je prostě ultimátní lék na všechno, ale aby minimálně, když ten člověk primární, když ten člověk přijde s tím, že to takhle jako chce dělat, tak aby ten doktor mu řekl, OK, bacha ale na tohle. Jo? A jinak to dělejte určitě, protože to má spoustu benefitů. Když to děláte z těch kvalitních potravin, minimálně pro zdraví toho střeva, je to opravdu velmi prospěšný. Nemusíte být nutně vegan, musíte mít hodně zastoupení té rostlinní stravy, ale to má prostě jako spoustu benefitů. Pak kardiovaskulární zdraví, že jo, prevence, obezity a
jo, těch kardiovaskulárních onemocnění, to jsem říkal, některých nádorových onemocnění, jako je třeba karcinom tlustého střeva. A pojď se to prostě, pojď vám radši dají prášky, protože to je rychlejší. A proto, bohužel zkušenost s pacienty je taková, že málo z nich má takový drive do toho, že chce dělat opravdu nějakou životní změnu. Většina z nich prostě chce rychle ulevit od toho problému a ten prášek prostě je rychlá úleva od problému. Jo? Samozřejmě, že mnohem efektivnější a dlouhodobě udržitelný je udělat nějakou celou životní změnu, přístupu k životu, to znamená víc spát, hejbat se, líp jíst, a na to většina lidí kašle. Jo? Na to většina lidí bohužel kašle. To je jeden problém. Tak jako je problém je na straně toho příjmu a potom už je ta část skepse i na straně toho, kdo to dává. Protože ono to má to strašně úsilí změnit životní styl toho pacienta. A když jako vidíte, že to jako 90% z nich odmítne, tak vás to přestane bavit za chvíli. Jo? Takže ano, mělo by to tam být, jakože se to doporučí, ale bohužel to nefunguje. A ten lék, jako ten prášek, je bohužel jako jednodušší řešení. V akutních situacích je to často život zachraňující výkon. Zase, aby jsme si to nebylo tak černobílí, oni jsou jako potřeba, ty prášky. A naprosto souhlasím, že spoustu nemocí, na který plejtváme penězma, by se dalo řešit nějakým dietním opatřením. Ale jediné, co pro to můžeme udělat, je tlak na to, aby se prevenci nemocí, včetně té dietní, věnovala větší pozornost. Takže takhle. A podporovat všechny další spolky a organizace, které se o to snaží. Které se snaží o to, aby se líp učili medici o tom, o výživě ve vztahu k nemocem, aby se obecně podporovala prevence nemocí a preventivní lékařství jako takový, protože co si budeme, všichni prostě vidějí medicínu jako, že někoho, že buď operuje, nebo dává léky. Ale součástí medicíny není jenom léčba, ale i diagnostika, to je to, co třeba děláme my na mikrobiologii, a prevence těch nemocí. Ale to už lidi tolik nevidějí. Takže na komplexní otázku, komplexní odpověď. Co se týče cholínu, ale já nevím, byl kolem toho velký hype, jakože prostě pokud nejíte žloutky, prostě jak umřete. Asi se ukázalo, že na tom cholínu asi něco je, ale bacha zase na to, že spousta látek, které obsahují cholín, jsou prekurzorem pro TMAO, ten trimetylamin oxid, který vytváří vaše střední bakterie, ale jenom těch, co jedí hodně masa. Ty veganské bakterie to neumějí překvapivě to přeměňovat. Bacha na to, že to má jako negativní efekt na kardiovaskulární zdraví. Jo? Takže ono to prostě není tak černobílý. Já jako nevím, přepřiznám. Já jsem si na to neudělal pořád obrázek na ten cholín. Ale myslím si, že dejme tomu těch 5 až 10 let, pak se ukáž. Jasně, díky moc. Jo, prosím. Kubo, já bych měl ještě poslední dotaz, protože už s tím musíme končit. Jo. A ten dotaz zní, ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že když si za den nezaběháš aspoň nějakých 20 kilometrů, tak jsi nevrlej a protivnej, tak jak 20. To máš dneska? Jo. Dneska jsem neběhal, no. A jak to? No, protože jsem měl ráno ještě, jako máme denní služby, jak jsem měl ještě ráno ve službě, tak jsem musel sem přijet a protože pracujem od 6 o víkendech, tak jsem to jako nestihl prostě. Že jako ano, mohl bys jít zabíjat ve 4, ale to už se mi nechtělo, protože bych zase narušoval nějakou aspoň bazální hodnotu spánku, takže jsem dneska teda jako nebyl. No. Tak pak z Brna do Prahy, jo? Z Brna do Prahy, no. Tak jo. Tak ještě někdo má nějaký dotaz? Asi už prý ne, tak přijďte ještě na debatu. Tam možná bude nějaký prostor. Děkuji vám za super dotazy, bylo to fajn.